nad vážná témata. Duševní čistot, stabilita do konce života. Je něco, co člověk hledá, ale získá pouze úsilím a sílou. Odolat tlakům touhy těla a udržovat mysl čistou. Ve zdraví, tělo je chrám, duše potřebuje duchovní stravy. Nechal jsem si ukrást 8 let, protože jsem bral FED. Teď je mi 26 a musel jsem dospět. Je ze mě abstinent, nepiju, nekouřím, nefeduju, ale nejsem straight edge. Přestávám jíst maso. Zjistil jsem, že čistota a vitalita jsou hlavní. Být vitální je podstatný. Chci tu zůstat, nejdu nikam. Jsem fresh, jím ovoce a je mi dobře. Jím dost zeleniny, chodím s ženou na vstup. Vypadám statně, ne jako dřív, je mi líp. Už se nepamatuju, jaký to je být závislý. Nestěžuju se. Běžný problémy zvládám. Rodina je zásadní. Rád s nimi trávím čas, rád s nima bývám. Až na dalším místě jsou felas. Rodina je jediná, co má význam. Vykašli se na drogy, chlast. Chemie škodí tvýmu tělu, otráví tvou mysl. Uvíznout v tom jednou je nesmysl. Po druhý bych byl blázen.